Dobrý den, jmenuji se Milan Černý, já jsem ředitelem mateřské školy a základní školy speciální diakonie Praha. Už 29 let vlastně poskytujeme pomoc a péči žákům se speciálními vzdělávacími potřebami. Jedná se především o autisty, děti s kombinovanými vadami a s mentálním postižením. Naším cílem je naučit je co největší samostatnosti. Některé se naučí základy čtení a psaní, jiné učíme hygienické a sociální návyky. V poslední době vlastně řešíme to, že musíme odmítat hodně rodičů, kteří vlastně by k nám chtěli umístit děti a nachází se v zoufalé situaci. Naše škola přestává kapacitně stačit, na chodbách se nevyhnou dva žáci na vozíku, chybí nám relaxační prostor pro autisty, proto chystáme velkou rekonstrukci, která začne příští rok. Díky rekonstrukci budeme moci přijmout více než 40 nových žáků, pro které jejich rodiče zoufale hledají místo. Otevřeme nové třídy pro děti s autismem, kde se budou cítit dobře a naučí se spoustu nových dovedností. Usilovně hledáme zdroje na rekonstrukci, jednáme s úřady a nadacemi. Ale teď už je jasné, že budeme muset velkou část uhradit sami. S tím nám pomáhají pravidelní dárci diakonie. Díky jejich darům jsme každý měsíc našemu cíli blíž. Děkujeme.